Ahoj všichni, ahoj děti, ahoj všichni posluchači, kteří máte rádi naše čtení a příběhy Obra dobra a holčičky Sofie. Čeká nás další díl nebo dva, abychom se dozvěděli, jak to pokračuje s nimi a se všemi obry. Tak, tiše poslouchejte. Velký plán. My je prostě musíme zastavit, vykřikla Sofie. Dej mě honem zpátky do své kapsy a poběžíme za nimi a budeme celou Anglii varovat, co se blíží. Nesmyslivé a vyloučené, zahlaholil Obr dobr. Utíkají dvakrát rychleji než já a budou mít dohltáno, než budeme my na půlce cesty. Ale přece tu nemůžem jen tak sedět a nic nedělat, zvolala Sofie. Kolik kluků a holek dneska sežerou? Moc, řekl Obr dobr. Už jenom fláko žrout sám je třeskutě velikánský hltoun. Bude je vytahovat z postýlek ve spaní? Jak hrášky z lusku, přikývl Obr dobr. Když na to pomyslím, je to k nevydržení, zvolala Sofie. Tak na to nemyslí, řekl Obr dobr. Celé roky a roky vysedávám právě na tomhle balvanu, když oni odpádí pryč. A je mi tak smutno při pomýšlení na všechny ty čoklidi, které oni sežerou. Ale musel jsem si na to přivyknout. Kdybych nebyl titěrný, mrňavý obřík, vysoký jenom 8 metrů, tak bych je pozastavil. Ale takhle je to úplně vyloučené. A ty pokaždé víš, kam běží? Zeptala se Sofie. Pokaždé, odpověděl Obr dobr. Každý večer to oni na mne ječí, když sviští kolem. Onehdy ječeli. Jdem za starou Čukotkou a mladou Kamčatkou a obě chlemstneme. Hnusné, řekla Sofie, nenávidím je. Seděli tiše, bok po boku na modrých balvanech a kolem nich se smrákalo. Sofie si ještě nikdy v životě nepřipadala tak bezmocná. Po chvíli vstala a vykřikla. Já to prostě nemůžu vydržet. Jen pomyslí na všechny ty nešťastné holky a kluky, kteří budou za pár hodin zaživa sežrání. Nemůžem tu jen tak sedět a nic nedělat. Musíme se vydat za těmi surovci. Ne, odpověděl Obr dobr. Musíme, křičela Sofie. Proč říkáš ne? Obr dobr si povzdychl a rozhodně zakroutil hlavou. Povídal jsem ti to už 5krát nebo 6krát a po třetí to bude naposled. Nikdy se neukážu před čoklidmi. Ale proč? Kdybych to udělal, postrčili by mě do zoo se všemi těmi žižrafami a houslenkami. Nesmysl, řekla Sofie. A tebe by poslali rovnou zpátky do síročince, pokračoval Obr dobr. Dospělí čoklidi nejsou vyhlášeni svou laskavostí. Jsou to samí kýhovíři a skříplonosice. To prostě není pravda, zvolala Sofie rozlobeně. Někteří z nich jsou naopak velmi hodní. Kdo? Zeptal se Obr dobr. Jmenuj mi jednoho. Anglická královna, odpověděla Sofie. Nemůžeš o ní říct, že je to kýhovír nebo skříplonosice. No, nevím, váhal Obr dobr. A nemůžeš jí počítat k nicmockům a k výklomrsklíkům, pokračovala Sofie ještě rozlobeněji. Flákožrout strašně touží jí schlamstnout, řekl Obr dobr a trochu se přitom pousmál. Koho? Královnu? Vykřikla Sofie zděšeně. Ano, odpověděl Obr dobr. Flákožrout říká, že nikdy žádnou královnu nejedl a myslí si, že třeba má obzvlášť laskominovou chuť. Jak se opovažuje, zvolala Sofie. Ale taky říká, že kolem jejího paláce je příliš moc vojáků a že to radši nebude zkoušet. To bych mu taky radila, řekla Sofie.
Taky to říká, že by moc rád schlamsnul některého z těch vojáků v hezkém červeném oblečku, ale bojí se těch velkých chlupatých klobouků, co oni ponášejí na hlavě. Bojí se, že by mu mohli uvíznout v krku. Doufám, že se udáví, řekla Sofie. Flákožrout je velmi opatrný obr, řekl obr dobr. Sofie byla chvíli sticha. Pak najednou zvolala velmi zrušeným hláskem. Už to mám, páni, to bude ono. Máš co? Zeptal se obr dobr. Řešení, oznámila Sofie. Půjdeme ke královně, to je skvělý nápad. Kdybych šla a řekla královně o těch hnusných lidožravých obrech, určitě by s tím něco udělala. Obr dobr na ní smutně zhlédl a zavrtěl hlavou. Nikdy ti to neuvěří. A nikdy by celý měsíc byla samá pondělí. Myslím, že by mi uvěřila. Nikdy, prohlásil obr dobr. Zaznívá to jako taková trhlá povídačka, že by se ti královna smála a řekla by, to je ale hrozná spotomělost. To by neřekla, ale ano. Už jsem ti to přece povídal, že čok lidi prostě na obry nevěří. Tak je na nás, abychom vymysleli způsob, jak ji o tom přesvědčit, řekla Sofie. A vůbec, jak se chceš ke královně dostat? Zeptal se obr dobr. Počkej vteřinku, jenom na chviličku počkej, protože mám další nápad. Tvoje nápady jsou plné mňachačky. Tenhle není, přesvědčovala ho Sofie. Tak ty tvrdíš, že kdybychom to královně pověděli, nikdy by nám nevěřila? Jsem si ujištěný, že ne, řekl obr dobr. Ale my jí to nepovíme, pokračovala Sofie vzrušeně. My jí to nemusíme povědět. My ji necháme, aby se jí o tom zdálo. To je ještě třeštivější návrh než ten první, prohlásil obr dobr. Sny jsou velice zábavné, ale taky na ně nikdo nevěří. Každý věří svému snu jen tehdy, když se mu právě zdá. Ale hned, jak se ty probudíš, řekneš, uf, to jsem ráda, že to byl jen sen. S tím si nelámej hlavu, řekla Sofie. To můžu zařídit. Nikdy to nemůžeš zařídit, zavrtěl hlavou obr dobr. Můžu, přísahám, že můžu, ale nejdřív ti musím dát jednu velmi důležitou otázku. Poslouchej, dokážeš, aby se každému zdálo, co tě napadne? Co tě napadne? Opakoval obr dobr pyšně. Kdybych chtěla sen o tom, že jsem v létající vaně se stříbrnými křídly, mohl bys mi to nechat zdát? Mohl, řekl obr dobr. Ale jak? Zeptala se Sofie. Přesně takový sen přece ve sbírce nemáš. To nemám, připustil obr dobr. Ale mohl bych ti ho brzo namíchat. Jak bys ho mohl namíchat? Je to trochu, jako když děláš dort, vysvětloval obr dobr. Když do něho dáváš správné dávky všech těch různých věcí, zařídíš tím, že ten dort vychází přesně podle tvého přání. Že bude cukrový, pěnový, rybízový, vánočnivý nebo kazimrkový. A se sny je to stejné. Pokračuj, řekla Sofie. Mám to na svých policích šiliony snů. Jsem vpravo nebo vlevo? Máš pravdu, souhlasila Sofie. Máš sny o vanách? Spousty. Mám sny o stříbrných křídlech, mám sny o létání, takže mi vystačí, když tyhle sny namíchám správným způsobem a velice rychle tak udělám tento sen, ve kterém poletuješ ve vaně se stříbrnými křídly. Je mi to jasné, řekla Sofie. Ale nevěděla jsem, že se dá míchat jeden sen s druhým. Snům se to líbí, odpověděl obr dobr. Dělává se jim velmi smutno, když jsou pořád sami v těch sleněných lahvích.
Výborně, zvolala Sofie. Takže máš sny o anglické královně? Mám jich spoustu, odpověděl Oberdobr. A o obrech? Samozřejmě. A o obrech, co žerou lidi? Mám jich mračna. A o malých holkách, jako jsem já? Těch je vůbec nejvíc, pochlubil se Oberdobr. V jedné sklenici vedle druhé mívám sny o malých holkách. A mohl bys je všechny namíchat přesně tak, jak si to budu přát? Zeptala se Sofie s rostoucím vzrušením. Samozřejmě, odpověděl Oberdobr. Ale jak nám to pomůže? Myslím, že tu pláčeš na nesprávném stromě. Počkej, pokračovala Sofie. Pozorně mě poslouchej. Chci, abys namíchal sen, který pak foukneš anglické královně do ložnice, když bude spát. A hned ti řeknu, o čem bude. Zadrž na vteřiňátko, řekl Oberdobr. Jak se můžu dostat tak blízko k anglické královně, abych jí foukl svůj sen? Povídáš nesmyslníky. To ti vysvětlím později, řekla Sofie. Zatím, prosím tě, pozorně poslouchej. Povím ti, jaký sen budu chtít, abys namíchal. Dáváš pozor? Velmi výrazně, přikývl Oberdobr. Chci, aby se královně zdálo, že do Anglie v noci pádí 9 ohavných obrů, z níž každý je asi 16 metrů vysoký. Musí taky ve snu vidět jejich jména. Jakže se všichni jmenují? Flákožrout, řekl Oberdobr, drtí chlap, kosti křup, děcko žvík, chroustomas, chlemtohrd, děvozmar, krvešpunt a řezníček. Ať se jí ve snu objeví všechna ta jména, řekla Sofie. Ať se jí zdá, že se tihle obři vplíží do Anglie uprostřed čarodějné hodiny a budou krást chlapečky a holčičky z postýlek. Ať se jí zdá, jak strkají ruce do okna a vytahují ty děti z postýlek a pak... Sofie se zarazila. Sežerou je na místě a nebo je nejdřív někam odnesou, zeptala se. Většinou je prostě strčí do pusy jako jednohubky, řekl Oberdobr. Dej to do toho snu taky. A pak? Pak v tom snu musí být, že až budou mít plná břicha, poženou se zpátky do obří země, kde je nikdo nemůže najít. To je všechno? Zeptal se Oberdobr. Rozhodně ne, odpověděla Sofie. Pak musíš královně v jejím snu vysvětlit, že existuje taky Oberdobr, který může říct, kde všechny ty obrůry najít, aby mohla poslat svoje vojáky a armády a nechala je jednou provždy pochytat. A ať se jí zdá ještě jedna poslední, ale moc důležitá věc. Ať se jí zdá, že na jejím okně sedí malá holka jménem Sofie, která jí řekne, kde se schovává tenhle ten Oberdobr. A kde se schovává? Zeptal se Oberdobr. K tomu dojdeme později, odpověděla Sofie. Takže královně se zdá její sen? Je to tak? Tak, souhlasil Oberdobr. Pak se probudí a první věc, která ji napadne, je fuj, to byl ale ošklivý sen. To jsem ráda, že to byl jenom sen. A pak zvedne hlavu z polštáře a koukne a co uvidí? Co uvidí? Zeptal se Oberdobr. Uvidí malou holku jménem Sofie, jak sedí na jejím okně a je to skutečnost. Má ji přímo před očima. A jak se ty zjevíš na královnině okně, jestli to můžu vědět? Zeptal se Oberdobr. Ty mě tam vysadíš, řekla Sofie. A to je na tom to nejpěknější. Když se někomu zdá sen o tom, že mu na okně sedí malá holka, a když se pak probudí a vidí, že tam ta malá holka opravdu sedí, znamená to, že se sen stal skutečností, nebo snad ne?
Začínám to chápat, kam ty míříš, řekl Obr Dobr. Když královna bude vědět, že tahle část jejího snu je pravda, tak možná pouvěří, že i ten zbytek je pravdivý. Asi tak nějak, připustila Sofie. Ale budu ji o tom muset přesvědčit já sama. Povídala jsi, že chceš, aby v tom snu bylo o Obrovi Dobrovi, který bude taky mluvit s královnou? V každém případě musíš tam být. Nikdo jiný nemůže říct, jak najít ty ostatní obry. Jak se já ale setkám s královnou? Zeptal se Obr Dobr. Já nechci být ostřílen jejími vojáky. Vojáci jsou jenom před palácem, vysvětlila mu Sofie. Vzadu je obrovská zahrada a v ní žádní vojáci nejsou. Stojí kolem ní hodně vysoká zeď s bodci, aby tam nelezli lidé. Ale ty bys ji mohl prostě překročit. Jak ty víš všechno o královnině paláci? Loni jsem byla v jiném siročinci, odpověděla Sofie. Byl v Londýně a my jsme tam všude chodili na procházky. Pomůžeš ty mi najít ten palác? Zeptal se Obr Dobr. Nikdy v životě jsem se neodvážil hrát na schovávanou a plíženou v Londýně. Ukážu ti cestu, řekla Sofie sebejistě. Já se ti do Londýna bojím, přiznal se Obr Dobr. Neboj se, řekla Sofie. Je plný malinkých temných uliček a v čarodějné hodině tam je hrozně málo lidí. Obr Dobr ji vzal mezi prsty a jemně ji posadil na dlaň své ruky. Je královnin palác hodně velký? Zeptal se. Obrovský. Tak jak můžeme vynalézt tu správnou ložnici? To je na tobě, řekla Sofie. Ty jsi přece na tyhle věci specialista. A víš úplně jistě, že mě královna nestrčí do zoo se všemi těmi housenkami? Samozřejmě, že ne. Budeš hrdina. A nikdy už nebudeš muset jíst fňokurky. Sofie viděla, jak se Obrovi rozšířily zornice. Olízl si rty. Opravdu? Ujišťoval se. Myslíš to vážně? Už žádné odporné fňokurky? Nemohl bys je dostat, ani kdybys chtěl, lidé je nepěstují. To rozhodlo. Obr Dobr se zvedl. Kdy ty chceš, abych namíchal tenhle zvláštní sen? Teď, řekla Sofie. Okamžitě. A kdy to půjdeme navštívit královnu? Ještě dnes v noci, odpověděla Sofie. Hned jak namícháš ten sen. Dnes v noci, vykřikl Obr Dobr, proč takový hromobleskový spěch? Když už nemůžeme zachránit ty dnešní děti, můžeme zachránit aspoň ty zítřejší, prohlásila Sofie. Navíc padám hlady. Už 24 hodin jsem neměla nic k jídlu. Tak to, abychom se na to mrskli, řekl Obr Dobr a vykročil směrem k jeskyni. Sofie ho políbila na špičku palce. Věděla jsem, že to uděláš, řekla. Jdem na to, honem! Jak se míchá sen? Byla tma, noc už začala. Obr Dobr se Sofií na dlani se rychle vrátil do jeskyně a rozsvítil ta oslnivě jasná světla, která jakoby přicházela neznámo odkud. Posadil Sofii na stůl. Tady zůstaň, prosím tě, řekl. A žádné štěbotění. Potřebuji teď naslouchat jenom ticho, když míchám takový uzlovitě zamotaný sen. Rychle se od ní vzdálil. Odněkud vytáhl obrovskou skleněnou nádobu, velkou jak pračka. Přitiskl si ji k hrudi a spěchal k policím, na níž stály tisíce a tisíce menších sklenic s polapenými sny. Sny o obrech, mumlal si pro sebe, zatímco prohlížel popisky. Obří hltouni, čoklidi, ne, tenhle ne, tenhle taky ne. Tady máme jeden a tady další. Vzal sklenice
a odšrouboval víčka. Vyklopil jejich obsah do obrovské nádoby, kterou přijímal, a jak je tam sypal, zahlédla Sofie malou modrozelenou bublinu, padající z jedné sklenice do druhé. Obr dobr se rychle přesunul k další polici. Teď, řekl polohlasem, to chce sny o hyhňárnách pro holky a krabaticích pro kluky. Byl stále napjatější. Bylo na něm vidět, jak to v něm bublá vzrušením, když pobíhal tam a zpátky mezi svými milovanými sklenicemi. Celkem na těch policích muselo být snad 50 000 snů, ale zdálo se, že ví téměř přesně, kde který z nich najít. Sny o malé holčičce, povídal si sám pro sebe, a sny o mě, o obrovi dobrovi. No tak, honem jsem s nimi. To je k zbláznění, kde já tyhle ty mám? A tak to pokračovalo. Asi za půl hodiny našel obr dobr všechny sny, které potřeboval, a vyklopil je do té obrovské nádoby. Postavili na stůl. Sofie ho sledovala, ale neříkala nic. Na dně velké nádoby jasně viděla asi 50 těch oválních, modrozelených, rosolovitých stvořeníček, mírně pulzujících a ležících někdy jedno na druhém. Každé z nich však ještě představovalo samostatný sen. Teď je smícháme, oznámil obr dobr. Přešel ke kredenci, kde měl schované lahve se šumlenkou, a vytáhl z ní obrovský šlehač. Byl to ten typ, který se roztáčí ručně. Obr dobr strčil dolní konec tohoto nástroje do velké nádoby se sny. Sleduj, řekl. Začal rychle točit klikou. V nádobě vyšlehly záblesky modré a zelené. Sny se začaly měnit v modrozelenou pěnu. Chudáci, zvolala Sofie. Oni z toho nic necítí, vysvětloval obr, zatímco dál točil klikou. Sny nejsou jako čoklidi nebo zvířata, nemají mozky, jsou ze zozimu. Asi po minutě je obr dobr přestal šlehat. Nádoba teď byla vrchovatě plná velkých bublin. Vypadaly skoro stejně jako bubliny, které foukáme z mýdlové vody, ale na jejich povrchu zářily ještě jasnější a krásnější barvy. Sleduj dál, řekl obr dobr. Nejvýše položená bublina se docela pomalu zvedla, prolétla ústím nádoby a odplula. Druhá ji následovala. A pak třetí a čtvrtá. Brzy byla jeskyně plná stovek nádherně zbarvených bublin, které všechny pomalu plachtily vzduchem. Byl to skutečně úžasný pohled. Zatímco je Sofie sledovala, vydali se všechny směrem ke vchodu do jeskyně, který byl stále ještě otevřený. Utíkají pryč? Zašeptala Sofie. Samozřejmě, řekl obr dobr. Kam jdou? To jsou samé malinké kousíčky snů, které nepotřebují. Usmál se obr dobr. Putují zpátky do mlžné země, aby se spojili s pořádnými sny. Trochu tomu všemu přestávám rozumět, přiznala Sofie. Sny jsou velmi záhadné a zázračné, řekl obr dobr. Nesnaž se jim porozumět. Podívej se do té velké lahve a uvidíš v ní sen, který chceš pro královnu. Sofie se otočila a podívala se do velké nádoby. Na jejím dně se něco zuřivě zmítalo, poskakovalo nahoru a dolů a tlouklo o skleněnou stěnu. Pane bože, vykřikla, to je on! To je on, oznámil obr dobr pyšně. Ale vždyť je hrozný, zvolala Sofie. Skáče na všechny strany, snaží se dostat ven. To proto, že je to krutihrb, řekl obr dobr. Je to noční můra. Ale já nechci, aby vzal královně noční můru, vyděsila se Sofie.
Jestli má mít sen o obrech, co schlamsnou chlapečky a holčičky, tak co jiného to má podle tebe být než noční můra? Ale ne, zvolala Sofie. Ale ano, trval na svém obrdobr. Sen, ve kterém nahlížíš malé dětličky snědené obrem, je asi ten nejstrašlivější krutihrb, jaký vůbec může být. Je to vzteklavý šlapohnát, je to náramný kazimrk. Jsou tu všichni tři dohromady. Je to stejně zlé jako ten sen, který jsem dnes odpoledne foukl flákožroutovi. Je to ještě horší. Sofie se podívala dolů na strašlivou noční můru, která se stále zmítala v obrovské skleněné nádobě. Byla o hodně větší než ostatní. Svou velikostí a tvarem odpovídala, řekněme, krocanímu vejci. Byla rosolovitá. Místy měla jen jasně šarlatový nádech. V tom, jak se zuřivě vrhala proti stěnám sklenice, bylo něco děsivého. Nechci, aby královna měla noční můru, řekla Sofie. Já si domýšlím, uvažoval obrdobr, že tvoje královna bude ráda, že měla noční můru. Jestli ta noční můra zachrání spoustu čok lidí od toho, aby je sežrali ohavňáčtí obři. Jsem v právu nebo vlevu? Asi máš pravdu, přiznala Sofie. Musí to být. Však ona se z toho brzy dostane, dodal obrdobr. Dal jsi tam všechny ostatní důležité věci? Zeptala se Sofie. Když přifouknu královně tenhle sen do ložnice, pokračoval obrdobr, bude se jí snít i ta nejmenší drobnolitost, jakou si chtěla v tom snu mít. I o tom, jak sedím na okně. Ta část je tam velmi silná. A o obrovi dobrovi? Dal jsem tam o něm pěkný a dlouhý kousánek, řekl obrdobr. Zatímco to říkal, vzal jednu ze svých menších sklenic a velmi rychlým pohybem vyklopil bránícího a zmítajícího se krutihrba z velké sklenice do té menší. Potom ji pevně zašrouboval. Tak, to bychom měli, oznámil. Teď jsme připraveni. Vzal svůj kufr a menší sklenici do něj vložil. Proč se chceš tahat s tak velikánským kufrem, když máš jenom jednu sklenici? Zeptala se Sofie. Můžeš si jí dát do kapsy. Obrdobr na ní pohlédl z výšky a usmál se. U všech mrků, řekl a vytáhl sklenici z kufru. Tvoje hlava není zas tak plná plešťuch, jak jsem si myslel. Vidím, že nejsi včerejší. Děkuji vám, velectěný pane, řekla Sofie a udělala na okraji stolu pukrle. Jsi ty připravena vyrazit? Zeptal se jí obrdobr. Jsem připravena, vykřikla Sofie. Srdce se jí rozbušilo při představě toho, co se chystali provést. Byl to opravdu střeštěný a bláznivý nápad. Možná, že oba skončíme ve vězení, pomyslela si. Obrdobr si právě navlékal svůj dlouhý černý plášť. Schoval sklenici do kapsy pláště. Vzal si svou dlouhou trumpetovitou foukačku na sny. Potom se otočil a podíval se na Sofii, která byla pořád ještě na stole. Sklenici mám v kapse, oznámil. Sedneš ty si tam na cestu taky? Nikdy, vykřikla Sofie. Odmítám sedět vedle té příšerné věci. Tak kde budeš sedět? Zeptal se jí obrdobr. Sofie se na něho chvilku dívala. Potom řekla. Kdybys byl tak moc hodný a natočil jedno překrásné velikánské ucho tak, aby bylo naplocho jako talíř, sedělo by se mi tam velice útulně. Jeminánku, to je ale kvákavě dobrý nápad, vykřikl obrdobr. Pomalu rozvinul své obrovské pravé ucho, až bylo jako obrovská lastura obrácená k nebesům. Sofii zvedl a posadil ji tam. Samotné ucho, velké asi jako široký čajový plác, bylo pokryto stejnými kanálky a záhyby jako ucho lidské.
bylo neobyčejně pohodlné. Doufám, že ti nespadnu do ušní dírky, řekla Sofie a posunula se dál od velké jámy, která zela těsně vedle ní. Na to si dej velký pozor, řekl Obr Dobr. Způsobila bys mi tím kruťáckou bolest v uchu. Příjemné na tom bylo, že mu mohla šeptat přímo do ucha. Trochu mě lechtáš, napomenul jí Obr Dobr. Prosím tě, nevrť se tam. Budu se snažit, slibovala Sofie. Můžeme vyrazit? Au, zaječel Obr Dobr. Nedělej to! Nic jsem nedělala, bránila se Sofie. Mluvíš moc nahlas. Zapomínáš, že já naslouchám každou drobnolitost 50krát hlasitěji než obvykle. A ty tam křičíš přímo uvnitř mého ucha. Aha, promiň, řekla Sofie tiše. Zapomněla jsem na to. Tvůj hlas vyznívá jako hromy a trumpety. Je mi to moc líto, zašeptala Sofie. Je to teď lepší? Ne, zvolal Obr Dobr. Vyznívá to, jako by střílela z kamionu. Tak jak s tebou můžu mluvit? Zašeptala Sofie. Nemluv, zvolal nešťastný Obr Dobr. Prosím tě, neříkej nic. Každé slovo je, jak bys do mé ušní dírky pouštěla bomby. Sofie se pokusila promluvit úplně neslyšným šepotem. Je tohle lepší? Mluvila tak potichu, že ani sama sebe neslyšela. To je lepší, řekl Obr Dobr. Teď tě naslouchám velmi hezky. Co se mi to teď snažíš říct? Ptala jsem se, jestli můžeme vyrazit. Vyrážíme, zvolal Obr Dobr a vykročil směrem ke vchodu do jeskyně. Vyrážíme se střetnout její veličenství královnu. Jakmile vyšel z jeskyně, dokutálel velký kulatý kámen zpátky na místo a vyrazil úžasným tryskem kupředu. Tak to byly další dvě kapitoly. A já se s vámi už moc těším na další pokračování, abychom zjistili, jak to u té královny dopadlo. Tak ahoj!